příběh 7 statečných mužů. Vyrazil tam 7krát a pokaždé přivedl zraněného muže během dělostřelecké palby a střelby kulometů. Kteří za své skutky získali nejvyšší britské vojenské ocenění. Kolik se těch medailí udělilo? Jejich pár. A jediné, co mohu říct, je, že jsem pyšný na to, že jsme příbuzní. Hrdinové otcomy. V úterý ve 21.30 na CS History.